Zdravím, rád bych vám tady představil novinku z naší dílny. Jedná se bohužel o vadnou čepel z důvodu prasknutí zadní části, tudíž neprodejnou, ale aspoň můžu ukázat její řezné vlastnosti a další věci. Hodně lidí se mě ptá, jestli díry a do té výbrus nezpůsobují možné prasknutí čepele nebo měkost, tak rád bych ukázal, že to není tak. Čepel RVL34, kalená na 61 Rockwella, tělo Titan Grade 5 s keramickým nástřikem Cerakote. Čepel jezdí na keramických ložiskách s podložený oclovou podložkou. Samozřejmě řezivost a následně konopný provaz. Úplně na pohodu. A nůž zůstává stále ostrý. A i ty malinký odřezky, to ještě furt bere. Ukázka řezání potravin. Úplně na pohodu. Ty vole. Jak je tam ten nutej výbrus? Hmm. To je fakt až moc hezky. No ten nutej výbrus ti hlavně udělá, že ti to nalepí. Právě. Nic. Tak teď uděláme finální test. Při kolika kiloch se zlomí vůbec čepel? Jsem zvědavý, kolik to snese. Musím určitě vzmu brýle. No. Tak. Máme znovu zavěšeno. Třetí, doufám, že už teď poslední pokus. Začneme rovnou s traverzou. Pořádnou. A konečně. A je to tu. Je praskla. Ale upřímně. Hezký. Konečně je zblízka. A je to bylo všecko. No, ale to bylo. Jo, tak je to správně. 65,5 kg. To je super. To posun nečekal.